Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme opět Star Stable. A máme tady Star Stable, kde bych se chtěla podívat na quest, který jste mi psali u minulého videa, kde bylo strašně moc komentářů za malou chvilku, za což hrozně moc děkuju. Taky děkuju, kolik z vás se napojilo na Discord. A rovnou tady navedu, chci říct, abyste Discord spíš brali v tom, že si tam zajdete, napíšete si tam s někým, s lidma, který hrajou Star Stable, tak můžete si třeba s někým zahrát, když si tam domluvíte. Dáváme tam každou středu aktulky česky rozepsaný. A je to spíš takové jako načetování, navolání, já tam občas taky napíšu, každopádně rovnou tady na videu říkám, že tam moc často nevolám, když tam třeba budete volat, tak se na pár minutek připojím a nicméně věnuju čas teďkon určitým jiným osobám, a na kterými pomalu a taky úplně kolikrát nestačí čas. Ale yes, takže jsem tady na tomto koníkovi a chci se podívat na quest, kde je nějaká reputačka, můžete dostat zadarmo koně, jsem to správně pochopila, co se tam psali do těch komentářů. A taky jste tam psali, že byste chtěli spíš videa než streamy. A nicméně já bych to asi ráda skloubila, že bych třeba streamovala a pak z toho dělala ty sestřihy. Jo, nebo dělala na streamech taky věci, že bych chtěla třeba vybrat outfit k tomuhle koníkovi a tak, že bychom něco nakoupili. Mám 3000 star coins, takže by se s tím dalo podle mě něco udělat. A yes, zároveň i pro mě trošičku těžší skloubit točení, streamování a tak, protože kolikrát mi úkoly do školy, jelikož máme samostudium, zaberou i půl dne a potom půl dní bych ráda byla s určitou osobou, nebo osobami, takže kolikrát nemám ani ten time na určitý kamarády, za což mě jakoby mrzí svým způsobem. Ale zároveň jsem ráda, že jsem s tou osobou. Takže yes, ono to asi jako nějak bude, jo, ale teďko je to pro mě trošičku jako náročný, protože prostě chci trávit s tou osobou čas. A yes, tady to vypadá úplně nově, takže pojďme se na to vrhnout. Já jsem se bála upřímně, že ten quest mít nebudu. Uši, co to je? Protože já fakt nemám ty příběhové questy a jsem strašně pozadu. A jo, je toho prostě dost, co bych mohla dělat, a mně je jasný, že ty questy určitě znáte, takže se divím, že to chcete natáčet ty questy, ale já vám to klidně natočím, po případě za streamu budou nějaký sestřihy, určitě vám tam vždycky před videem bych řekla, jako, že je tam prostě sestřih z toho streamu a tak. A pojďme se na to podívat. Měl by to být nějaký švéd, jestli se nepletu ten kůň, kde má taky zase tady ty znaky a tak, takže nejsou, akorát někdo říkal, že to je docela náročný, že to není jen tak. Takže uvidíme, proto to chci teďka natočit, abych když tak mohla udělat, to budou evidentně daily questy, co jsem tak pochopila, tak abych to mohla když tak dělat den o denně, že se prostě jenom napojím, udělám ten daily quest a tak. Oh, já z tohle by měl být on. A to je strašně pěkný, ježišky. Mně se strašně líbí tažní koni. I v realitě mě strašně fascinuje ta jejich mohutnost. Takže yes. Oh. Ten docela se taky pěkný, k tomu sedí. K němu by se dělal nějaký zelený outfit. Já teda zelenou moc nemusím, hej, ale myslím si, že k němu by to dost sedělo. A chtěla bych taky koně, který bude vypadat tvarově jako moje. Třeba tady ta, jsem chtěla říct Lisa, Alex. Jo, to by se mi hodilo. Jo, tady to sedlo, co má ten kůň, by se hodilo podle mě na tomto. OK, takže... Oh, ježiš, on je jako ty... On má prostě znak tady nějakýho listu na tom. A ty copánky a ty detaily na těch nohách, ještě krásný kůň. Akorát někdo říkal, že je to zadarmo, nicméně mě na tom něco jako smrdí. Známe Cecil tým. A já si myslím, že se jako za to nebudou chtít nějaký penězky, OK. Dobře, mají to pěkně udělaný. Zkusíme to. Jo, takže to budou, OK, to budou ty podobné věci, co jsme dělali tady u druidů kdysi. To už ani nevím, jestli jako pořád funguje, nebo to změnili. A já jsem si zase nevybral Facebook, já se vám omlouvám. Já vím, že to vždycky strašně mate a kolikrát mi lidi píšou, že se podívají na Facebook a já to sami tak nemám ráda, když je to ve videu. Takže se omlouvám, akorát já to teď nemůžu stopovat. Takže hned tak to děláme, tak to zavřu. Já bych si to připomínat, že zavři si Facebook. Dobře. To samé, když máme třeba hodinu matematiky. My teď už máme onlineový na Discordu s učitelkou. Takže mám matiky
Matiku, ta? Mám matiku a... Dobrý, dobrý. A programování po internetu. Což je další věc, že kolikrát ty hodiny se mi to tak jako nehodí. Ta matika ještě v pohodě, že to máme dopoledne, protože ta včelka se řídí rozvrhem. Nicméně to programování mám kolikrát 6 ve 4 večer. No večer, podvečer. A mě to nevyhovuje, protože já odpoledne prostě nechci dávat čas učení, ale věcem prostě, co chci dělat. Takže to mě strašně jako irituje. Nicméně musíme se na to zvyknout. Každopádně doufám, že vy se držíte v tomhletom období. A potom nějak jako nechci moc mluvit upřímně, protože spíš to myslím tohle jako odreagování byste nemuseli řešit a ne, řešit, no, myslet na kraviny. Takže jenom vám řeknu, že to bude všechno OK. A dobrý. A že i mě to strašně štve. Protože já osobně teda nechodím ven, jo. Fakt to dodržuju, že jsem doma, maximálně vyvenčím toho psa. Ale dobře, já bych to dal... Ne, to si děláš srandu. Je to fakt pokazilo, to si děláš srandu. Ok, to je karma, že se o tom bavím, takže už se o tom bavit nebudeme a já vám to teď radši asi zrychlím, protože mně přijde, že je to nějak na strašně dlouho, kámo. Když nad tím tak přemýšlím, tak by se sem hodil spíš ten druhý magic. Co jsem měla vzít, když mě se líbil víc jako tady ten, ale nevím, jaký furt outfit mu dám. Něco takového bílýho bych mu dala, tak ten hnědej mu moc nesedí. Nesedí. Nice, tohle ale bude strašně zdlouhavý, podle mě. A dobrý, jestli to dává XPčka koni, tak pohodě. 400, no to je dobrý. Nice. A co si ještě budu moct sbírat odměny? Dobrý, akorát já nemám místo v inventáři. Bych si mohla vlastně dát čičinku, když už jsme u toho tady. Tak. Pojďme se podívat, jestli nám to teda dá nějakou odměnu. Jo, rukavice, OK. Asi mají dobrý i riding, já upřímně tady to moc nesleduju, nikdy nevím, co je dobrý nebo ne. Asi jo, to budou... já jsem se lekla. Knížka? Lorebook, item. Dobře. Tak jo, to zase bude něco, co upřímně mě fakt jako strašně triggeruje. A tohleto. Tohleto, to sbírání, jo. Je to, já myslím, že jsme to sbírali na streamu, jo, ale kolikrát to sbírání mě tak jako nebavilo. Naposledy na streamu jsme dělali tohle. A to ještě jako pokračuje, je to strašně dlouhý a mně to přijde prostě jedna a to samý a běhat po celý mapě, no, je to pro mě prostě zlo. A ty rukavice nevypadají vůbec špatně, kdyby měly takhle ty, neměly ty prsty, tak by to bylo lepší, mně se to líbí na sesku víc, když ty rukavice nemají prsty. Každopádně pojďme se podívat na další věc. Byly tam tři předtím, že jo? Já nevím, jestli se takhle neopakuje. Tak, co máme tady? Tu mám sbírat nějaký světýlka. Oh, je takhle, ježiš, to je pěkný. Tak tohle se hodí zase k tomuhle koni. Nebude za dva, ne? No, je za jeden, ok. Hej, halo, on se vyhnul. To jsou šmejdi, oni se mi vyhýbají. Ježiš, tohle je strašně pěkný. Ok, tohle se skutečně fakt povedlo. V poslední době dělají hrozně pěkný aktualizace, jako. Když to srovnám s tím, jaký byly aktulky, když jsem to nějak tak víc jako aktivně hrála, tak to bylo hrozně tak jako o ničem. A tady ty questy, tyjo, buďte rádi za to, co přidávají, protože fakt dělají dobrou práci. Takže si toho važte, jo. A ona se totiž taky hodně lidí jako stěžuje, že furt přidávají jenom koně a tak. Což je za účelem, že prostě potřebují peníze. A svým způsobem to chápu, protože já osobně jsem hráč, který do Seska nedal třeba dva roky už ani korunu. Jo, protože já prostě si našetřím, mám ten lifetime, takže si nepotřebuji kupovat sir. A jim ty peníze potom chybějí na to, aby přidávali nové věci a tak. Takže se snaží pobídnout to, že dávají kolikrát ty koně na nějaký čas, protože si ty lidi potom musí koupit starcoiny, když nemají a tak. A takhle prostě jakoby na tom vydělají. Protože ne každý šetří tak jako já. Simple lightning, ježiš. To je měsíc, blesk,
Hvězda, já nevím, jestli to je jako... Jo, dobrý, pojď. Šumí, šumí. Takže proto nějak ta koně přidává, se svého přidává víc jako koní. Což jim nemějte za zlý, ale já si myslím, že ty koně jsou kolikrát povedení, nejsou prostě... oplácený jsem chtěla říct, halo. Nejsou odfláklí. Dobře, možná má jako stejný chody a tak, ale říkám, já jsem člověk, který mu tohle opravdu nevadí. A ani vám by to nemělo vadit. Tak, Moon, pojďme. Se vždycky v těch symbolech... Mně se strašně pletou, kdo jaký má symbol v těch jezdců. Vím, že Annie má sluníčko, myslím. Blesk by měla mít asi Alex. A pak se mi to strašně plete. Myslím, že možná Blesk by měla mít Lisa? Já fakt upřímně nevím. Měsíc má, myslím si, že ta... Ježiš, teď mi vypadlo jméno. No tak ta smart, ta chytrá. Dobrý lema. Já nevím, jak se jmenuje upřímně teďko, to mě to úplně vypadlo. Alex, Lisa... Annie. A pak ta jedna. Ok, mám dobrý výpadek. Hej, já mám fakt výpadek, já fakt nevím, jak se jmenuje. Ježiši. Dobře. Trošku fail, ale to nevadí. Arina nebo psí. Já si vzpomenu, tyjo. Nebo ne, taky. No, už tak nemůžete opravit v komentářích. A to je všechno teda, jo. My jsme dělali, jo, dělali jsme 3 questy. A ty mise, to budou jako, to souvisí nějak s příběhem. Nebo jestli to budou jako přidávat. Dobře. Takže asi mám zábavu po stranu, ale pěkný, jako level 3. 800 vám to dá na koně každý den, což fakt jako není špatný. To je dobrý. To jo, já se nejsem zvyklá, že na sesku se teď musí psát anglicky. Jinak přidali nový server, který se jmenuje Cloud něco. Nejsem si úplně jistá. Každopádně já se tam přesouvat nebudu, protože pro mě prostě... Já nevidím v serverech rozdíl osobně. Já jsem prostě na serveru, kde už, když už tak znám nějaký lidi nebo tak. Takže já se upřímně na nový server přesouvat nebudu. Každopádně, jestli vám se třeba seká sesko nebo tak, protože je hodně lidí, tak si myslím, že tam zatím bude jako nejméně lidí ze všech serverů, protože ještě o tom tolik lidí nevědí, takže se tam můžete i podívat, jestli vám to nebude vyhovat víc. Nicméně, já bych to tady ukončila. Já děkuji, že jste se dívali na tohle video. Pořeším, co bude nebo nebude. Můžete mi napsat dolů do komentářů, jestli byste chtěli natočit video, jak si založit účet na Twitchi, protože ani na tom Twitchi si účet kolikrát založit nemusíte, když jste na počítači, tak opravdu stačí kliknout na odkaz a stream můžete sledovat bez toho, abyste měli účet, akorát nemůžete psát. A založení účtu opravdu není nic složitýho, nemusíte si ani stahovat nic. Prostě si založíte účet tak, jako máte založený na YouTube a není to opravdu nic složitýho. A aby vám to neuteklo, tak se můžete přidat na Discord, který je taky v prohlížeči, nebo si ho můžete stáhnout, už je pak na vás. A jo. Sledujte mě určitě na Instagram, který máte v popisku videa. Já se tady s vámi rozloučím, doufám, že vás video bavilo. A zatím. Čus.